Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa z Rangeure, jestli vám ten dokážu už třetí. Teďka se nemůžem vstupat k Wi-Fi, ne? Jako, už tentokrát je to tu nový. Není to jako nový díl, nemyslím to tak, ale no nový jako svět. Ne jako, že se to odinstaloval, pak nainstaloval. Prostě tohle, tahle ta hra mě baví. Tak musím natáčet. Takže po další době se mi toto konečně připojilo. OK. Už mám větší level, mám level 20. Asi se mi chci přichlovit. Se dostal něco nového v tradu. Se to podíváme. Ne? Napodobně? Ne? Nechci. Jo, to nevadí. Klidně. A tady ty money, to je. Co? To bych se mohl zbavit. Jo, dává to dost. To dává dost. To jo. OK, to už je si všechno. Nechci si dál dát. Dělá to velký místo. Ano. To je to mnohem jinak. Počká, OK. Aha. Zatím tolik. A tady z tohohle nazbírat mě 5000 korun. To je teda hodně dlouho. Ne, jak dlouho. Ale prostě dlouho. Tohle to mě stalo celé peníze. Tohle to mě zlepšilo život. To se koupil tady v tom. Pak já si chci koupit to. Ten pack bych nechtěl koupit. Jako chtěl, ale nechtěl bych tam dostat ten gigant. Chtěl spíš dostat nějakého Baryonyxa, no. Toho. To je naše. Musí jít dále na to. A to jsem dostal a díky tomu jsem vyhrál našeho pana Tyrannosaura, což mi zlepšilo život. Tak. Počkej, a je to. Co tu i ne? Nemyslím si. Nechám. Nechám. Vrátíme to. Bo my jsme zase něco potřebovali. Má tu velociraptora, co velociraptor mi ohně změnil život. To jako, jsem rád i s tím aerátorem, ale to nebudu zatím používat, ale s dinosaurem. Já nechci vůbec nic hrát, protože to se dostanou, jo, to je celé lepší, to jsem z té podobný, ale no. Co to je vlastně? Kdyby já si dobytev, co to je novýho? On to ukazuje jako vážně, byť tohle to nechci hrát.
Když tam dostal Heliokopona, tak asi jo. A pak bych chtěl ještě strašně si Silver Reward na Golden. A ten dostal to Ostafita Sauruse. Co je to? Oh, to je takový vzácný. Aha, to je víc. Jo, to jsem hrál, kdy ten, kdo už bude tohleto hrát, tak řeknu to, že tam je víc, že tam není možný skoro padnout, aby ti padlo nějaký dinosaurus, protože tam spíš se jenom ten cash, lollipop, dina a food. Tak z tohohle bych chtěl nejvíc toho kaptosuchu jsem na Spinoraptora. Raje Stegu. No jakože to je hybrid, ale prostě milu legendary věci. To si zkoušel hrát, je tam taky málo šance. No jako málo šance, ale dost šance. To spíš vám padnou. To je tam taky nic, ale spíš tam jenom tak schválně vám to padají ty rejerky a komuny. Si naše Já. Tom Golden Reward Pack padlo jenom Golden věci. Jak jsem... Čeká, co tady? To jako se jde hrát? K čemu to je? No jak budu hrát to VIP? Počkej, to musím mít jako T-Rexe. T-Rex je nějaký VIP dinosaurus, to je divný, se žádný VIP dinosaura neměl, ale zkusím zahrát tady ten Troodon, teda peníze, tak si zahráme aspoň ten Golden Challenge, kde tam ty snowboard. Co mi hledat, tak se dá. Tak jo, lidi, už se na to načetlo. To je prostě nějaký cenzonec. Cenzony jsou tady tyhle. Ty. To je jako hacker. To je jako... To je takový žrál silnější. Na dva mě nemůže. Jestli dá, tak to je hack. Prostě je hack. Nechápu jak, ale je to hack prostě. 102 je 204. To je hack, ten přibírají nespíš životy, ale... Co jako to je hack, prostě on si přidává silnější. Tak, no, tak, tak, tak. Jak to dělá on? On se musel nějak kop. Mnoha lidí to vydává dinošova. Co jako, co je jako nedávám. Dáme jedna, dva, tři, i. Jo, sakra. Ale to nedá bez tak. Já se bude snažit jak něco. Angetosaurus. Si nedávám dinošova. Protože já nejsem noob. Tak mě stejně nevybral. To dělal velkou chybu. Tak jako, jak to skončí. Skončilo to takhle. Hej lidi, skončilo to takhle. Giblo mě to pryč. A teďka už se nechvíli nepřipojím. Do prase. Těla se nehrá to trudu. No to se k tomu ne... Tak jenom se nemůžu vydat. Dalšímu ano. Takže tohle je asi konec videa. Sice tohle to jsem byl u okázce, jako co to je novýho. Nic moc, jo, protože tu